Britská rally 2010 uzavřela jednu kapitolu historie mistrovství světa v rally. Závěrečný podnik sezóny byl zároveň poslední soutěží pro současnou generaci vozů kategorie WRC, které se v mistrovství světa objevovaly 13 let. Svým vítězstvím tuto éru stylově ukončil její suverénní král Sebastian Loeb se Citroenem. V úvodu rally bojoval Loeb o vedení Slatvalou s Fordem. Od druhé etapy pak byl jeho největším rivalem Peter Solberg se soukromou C4. Ovšem v neděli Francouz Nora porazil na všech rychlostních zkouškách a pro osmé vítězství sezony si nakonec dojel s více než 19-sekundovým náskokem. Zatímco Loeb si zisk sedmého mistrovského titulu v řadě zajistil už při francouzské rally, v Británii se rozhodovalo o titulu vicemistra světa. Sebastian Ogier přišel o veškeré naděje už v sobotu ráno, když havaroval. Tím otevřel cestu Jari Matimu Latvalovi. Finn v první etapě vedl, pak ale udělal defekt a klesl na šestou pozici. Po skvělé stíhací jízdě se probil až na třetí místo v cíli a s náskokem dvou bodů před Solbergem si zajistil druhé místo v konečném pořadí šampionátu jezdců. Po dvou soutěžích, při kterých vyšel bodově na prázdno, se konečně znovu dočkal Kimi Räikkönen. Bývalý mistr světa Formule 1 obsadil ve Velsu osmé místo a v konečném účtování letošní sezony světového šampionátu v rally figuruje na desátém místě. Až závěrečná soutěž rozhodovala také o titulu v SVRC. Historicky prvním šampionem kategorie Super 2000 se stal Chevy Pons s Fordem. Před britskou rally měli šanci na zisk titulu ještě Jari Ketoma a Patrick Sandell. Ketoma ale v neděli havaroval a Sandella přibrzdili v průběhu rally technické problémy. V cíli tak mohl slavit Pons, kterému stačily i body za třetí místo. Soutěž vyhrál Nor Mikkelsen se Škodovkou. Vítězství v mistrovství světa produkčních vozů si druhým místem ve Velsu zajistil Portugalec Armindo Araujo. Náš Martin Semerád v neděli havaroval ze druhého místa a soutěž nedokončil. Půlhodinový sestřih nejzajímavějších okamžiků závěrečné etapy britské rally 2010 sledujte v pondělí 15. listopadu na televizním programu Sport 5.